Mirikovi zapřemýšlí, jako zadrobí ty kroky. Kurva. A to pak ten zákus nemá plný. Vášaurý. A je do toho vlítne bez myšlenky. Tak to má pěkně. Chceš jí zavřít nebo? A tam ještě jedno. Čekání. To je volno. A skočí hnedka vedle té ruky. Drž vás, to je volno. Super, Rinka, pojď. Tak já jsem